Ahoj, tady Daniel. Dnes se s vámi podělím ještě o jedno bonusové video z našeho kurzu Optimalizace dne pro zdraví, dlouhověkost a výkonnost. V tomto videu konkrétně Verča popisuje, co je to lucidní sen, jak nám lucidní snění může pomoci pracovat se svými strachy a jak vůbec s lucidním sněním začít. V kurzu, jak víte, dále naleznete dalších takovýchto 50 videí a k tomu ještě 80-stránkový e-book. Nicméně, teď už si plně užijte Verču. Tady Veronika. V dnešním videu se budeme bavit o snech a zmíním se i o takzvaných lucidních snech. Lucidní sen je takový vědomý sen, kdy jsme ve snu a víme, že sníme. A opět lucidní sny tady existují po tisíciletí, různé kmeny je používají pro různé vize a rozhodování. A mě fascinuje, že právě na poli vědy, tak už se ukazuje, že lucidní sny opravdu existují a že mají blahodárný účinek. Je to jako kdybyste si představili, že jste ve virtuální realitě a máte třeba z něčeho strach, tak i v tomto lucidním snu můžete tento strach překódovat. A váš vlastně mozek neví úplně rozdíl mezi tím, co se děje v tom snu a co je vlastně realita. Takže vy, když si řeknete OK, tak si se třeba naučit stojku, protože mám normálně ze stojky strach, tak v lucidním snu právě si dovolíte třeba spadnout, ale spadnete do obláčku, nespadnete na tvrdou podlahu. Už tímhletím, tak si můžete právě trénovat, překodovávat si ty svoje strachy, ať už jsou fyzického původu nebo mentálního, nebo se tam můžete s někým potkat, někdo, kdo je třeba už mrtvý, nebo prostě někdo, kdo je hodně daleko, tak můžete se s tímto člověkem potkat vlastně v lucidním snu a i se terapeuticky s tímto člověkem třeba promluvit, pokud jste třeba něco ještě neřekli a nebo nestihli jste říct. Lucidní sen se dá trénovat. Momentálně na světě pravděpodobně podle nejnovějších výzkumů těžko říct, jak je to přesné, ale zhruba 20% populace má občas nějaký lucidní sen. A opravdu mi velmi malá část populace tak se dostává do lucidního snu pravidelně. Ale dá se to trénovat a můžete každý z vás trénovat k tomu, abyste se k tomu dostali. Je to vlastně velmi jednoduché. Existuje mnoho způsobů, ale ty nejdůležitější jsou si zavést snový deník. A tento snový deník je důležitý k tomu, že když se třeba v noci probudíte nebo ráno, tak si ho hned vezmete a začnete si do něho zapisovat, co se vám zdálo. Tím tak trénujete paměť, protože když usínáte nebo když spíte, tak mozek potřebuje přístup do vaší paměti. Takže v okamžiku, kdy máte tu paměť vytrénovanou a zvědomělou, tak je větší šance, že se dostanete do toho lucidního snu. A tím, že ráno vstanete, první věc je, co uděláte, že si hned zapíšete ten sen, tak tím to právě podporujete. Zároveň si ty sny můžete i dopisovat, můžete si je dovytvářet, protože se kolikrát ráno zbudíme a chtěli bychom, aby ten sen ještě pokračoval. A my si ho můžeme dopsat a sami si ho vlastně ještě v této realitě vytvořit a dovyprávět podle sebe tak, jak my chceme, aby skončil. Takže to je zásadní spánkový deník. A potom během dne je důležité praktikování mindfulness, neboli všímavosti. Někdo tomu říká reality check, to, že čekujete, kontrolujete realitu. A vypadá to jednoduše tak, že jste co nejvíce vědomí, přítomní během dne. To znamená, že nejste ani v minulosti, ani v budoucnosti, ale snažíte se být tady a teď. Teď, když já k vám mluvím na kameru, tak jsem tady a teď a nejsem ve svých myšlenkách někde jinde, ale jsem opravdu v přítomnosti. A můžete to udělat i tak, že si třeba řeknete během dne několikrát, že třeba teď držím brýle, tak si řeknu, to jsou brýle. Prostě jen tak pro sebe, v duchu si řeknu, to jsou brýle. V okamžiku, kdy jsem potom ve snu a čím víc tohle dělám během toho dne, tak
mozek najednou, když tam uvidí třeba brýle, tak si řekne, aha, to jsou brýle a ty vypadají takhle. Ale v okamžiku, kdy ty brýle se třeba začnou roztékat, tak mozek zjistí, aha, ale tohle není ta realita, takže já jsem ve snu. A to je to klíčové, vy si potřebujete v tom snu uvědomit, že jste ve snu. To si právě můžete udělat tadyhle svým způsobem. Takže to je reality check, pak si můžete i dát takzvanou mantru, když jdete spát nebo i během dne. A ta mantra je jenom soubor nějakých slov, které si sami můžete nadizajnovat a vymyslet. To je to, co je vám příjemné. Já třeba používám jednoduchou mantru, jednoduchou větu a to je dnes večer se ocitnu v lucidním snu. Prostě úplně jednoduše. Dnes večer se ocitnu v lucidním snu. A tohle si několikrát opakujete a opět, když potom usínáte, dostáváte se do toho stavu, tak je větší šance, že se v tom lucidním snu objevíte. Další moc důležitá věc je, abyste věděli, co v tom lucidním snu vlastně chcete zažít. Protože několikrát se mi stalo, že jsem se ocitla v lucidním snu. Teď jsem se neuvědomila, wow, já jsem v lucidním snu, ale vlastně už jsem nevěděla, co tam chci dělat. Protože a tak jsem to začala vymýšlet a tím, jak jsem to začala vymýšlet, tak jsem se vzbudila. I tohle se vám může dít. Může se vám dít to, že ze začátku, jak budete z toho úplně nadšení, tak se vzbudíte celým nadšením, což je v pořádku a je důležité vytrvat a mít tu trpělivost a zkusit to příště znovu. Už jenom to, že jste si to uvědomili, je naprosto skvělý. Pak jsou různé další triky, jak se můžete dostat do lucidního snu, ale jako za mě jsou tohle to nejklíčovější. Pak jsou i různé byliny, které se dají právě podporovat. Podporují sny, podporují právě lucidní snění. Jedna z nich je taková, já ji říkám jenom Kalea Zakateči. Je to bylina, která je strašně hořká, je to fakt jako hodně náročná bylina na to si z toho dělat čaj, takže já si z ní dělám tinkturu a musím říct, že je to hodně silný a když se nedostanu do lucidního snu, tak i moje fáze hlubokého spánku je minimálně o pár procent lepší. Tak jo, to je za mě vše a přeju vám, abyste si nadizajnovali svou vlastní realitu a abyste si se svými sny, se svým tělem a myslí před spánkem hráli, protože buď ničím jiným to není, všechno je jenom hra a biohacking je o tom, aby nás ta cesta bavila.